Martinusáci, vítám vás u nového videa. Moje jméno je Dorota Nůn. A tohle je pořad Baví nebaví. Ráda bych poděkovala za zpětnou vazbu toho, co máme zlepšit, a zároveň za podporu a moc milé komentáře. A teď jdeme na knížky. Tady mám od Čaka Palaňuka, nebo Polaňuka, opravdu moc nevím, jak se to čte, Tvé překrásné já. Už obalem je tato knížka poměrně šokující. Je to takových 50 odstínů šedí v podobě právě autora. Takže tam je multimilionář a taková jako nevinná dívenka. Tato knížka je více jak z poloviny tvořena sexuálními scénami, ale to ji neubírá podle mě na kvalitě, protože jsou ty scény vtipný, dobře popsaný. Možná jsem tam i trošku odporný, ale to už jsem vypozorovala, že je autorův styl. Tahle ta knížka, ač vypadá, že je jenom pro ženy, tak není. I když je tam mnoho těch sexuálních scén a takový jako hrdina. Ale je to trošku i science fiction. A mě tahle ta knížka neuvěřitelně bavila, zhltla jsem jí za jeden den, momentálně ji čte i pár mých kamarádů jako kluku a taky se jim líbí, takže to je taková knížka jak pro ženy, tak pro muže a za mě jasný baví. Máme tady moji nejoblíbenější knihu z uměleckého prostředí a je to Ultraviolet, má léta s Andy Warholem. Já mám hrozně ráda tématiku Andyho Warhola, takže jsem si nemohla nechat ujít jeho nově vydanou knížku, nebo spíš jeho myšlenky, Andy Warhol od A k B a zase zpátky, a ne filozofie Andyho Warhola. Tohle je knížka, kde jsou jenom myšlenky Andyho Warhola, zapsaný, který on si psal původně do deníku, a teď vyšly. Je tam pohled na společnost, na Ameriku, na lásku, na to, proč je nejlepší nosit jenom džíny, a proč Andy Warhol vlastně dělá to, co dělá, co ho na tom baví. Za mě velmi pěkně zpracovaný náhled do autora a pochopení víc nějakého jeho potom díla a života. A jelikož já to období mám strašně ráda, tak mě tahle knížka hodně bavila. Není tam vyloženě nějaká jako dějovost, ale jsou tam nějaké jako mikropříběhy, především jde o ty myšlenky, a za mě krásná kniha. I ten obal je prostě takovej lesklej a to se mi líbí. Baví. A když jsem mluvila o umělcích, tak tady mám dvě knížky o tom, jak se můžete stát umělcem vy sami. Jsou to knížky, které tak jako motivují a podporují kreativitu a snaží se trošku jako nakopávat k tomu tvořit. První z nich je Krať jako umělec a obě dvě jsou od Austina Kleona. A druhá je Ukaž, co děláš. Obě dvě tyhle knížky jsou hrozně krásně jako výtvarně zpracované, když vám ukážu třeba jako stránku, zrovna tato se mi třeba líbí. Jsou tam takový jednoduchý grafy, slovně to je dobře popsaný a mě tyhle ty motivační knížky v této ty podobě hodně baví. Prakticky tam říkají, kupte si diář a zapisujte si do toho, ale ještě jako s hromadou věcí navíc. A mám pocit, že tyhle ty knížky se hodně povedly a přijdou mi, že tohle je takové jako věčný krásný dárek, který kdybych já třeba dostala, tak mám hroznou radost. Takže takhle dvě motivační knížky. Zvláštní smutek citronového koláče od Amy Benderové. Tahle ta knížka je o malé holčičce, která ochutná citronový koláč svojí matky. Ta holčička zjistí časem, že má zvláštní schopnost, a to je to cítit pocity lidí, kteří připravují jídlo. A díky tomu zjistí, že ta její matka je nešťastná, i když ta celá rodina vypadá poměrně dost idylicky. Je to příběh holčičky, která tak jako postupem roste a toho, jak se vypořádává s tím, že má vlastně tuhle tu super schopnost, kterou ona strašně nechce. Je tam příběh i jejího podivínského bratra, který tak jako mizí a objevuje se, a i otce, který se bojí nemocnic. Přijde mi, že s takhle pěknýma postavama se mohlo trošičku víc něco dít. Mě u této knížky hodně zklamal konec, protože to tak jako vyšumělo a nemá to pointu. A musím říct, že jsem při téhle knížce byla jako hodně smutná, že ty pocity tam probíhaly, ale zároveň ten konec mě tak jako řekl, jako nepřišel u mě takový ten jo aha efekt, ale spíš takový ten jo aha efekt. Nedokážu to asi úplně přesně popsat, za mě je to nebaví, ale z začátku to bylo baví, ale teď na konci, když jsem to dočetla, mě to nebaví.
A pokračujeme ve zvláštních knížkách. Anna Bolavá do tmy. Tohle česká knížka je v ní cítit taková česká vesnice. Je to o ženě, která miluje sbírání rostlin a zároveň se tím i živí. Má to nádherné obrazy vykreslené toho, jak ona ty rostliny sbírá, jak leze třeba do koruny lípy a trhá tam ty květy. Mně tahle knížka se líbila, je hodně uklidňující, je taková ta ideální knížka, když chcete večer u něčeho usnout, tak tohle je ta knížka, která vám to dovolí, u které můžete usnout. A proto jsem ji taky četla delší dobu. Nemá vyloženě děj, má podle mě takový jako konec, který se očekává a je takový jako lehce plyne. Za mě je to strašně uklidňující knížka a proto baví. A pak tady mám knížku od Holex Cup of Style, Nicole a Lucky, Móda, krása a životní styl. Já jsem si myslela, že tahle ta knížka bude jenom o tom, co oni vlastně mají blog, takže o oblečení, o kombinování oblečení, o nějakých třeba základech šatníku. A milé mě překvapilo, že není jenom o tom, ale že tam je hodně i životního stylu, cestování, motivace, třeba jak se učit. To jsem si i založila, protože to se mi dost hodí. Třeba tady, jak se naučit učit. A nebo tam jsou i nějaké jako recepty, což se mi jako líbí, že to je obohacení i o víc ten lifestyle. Tahle ta knížka je podle mě pěkná do takové jako dívčí knihovny. A pro kluky to jasně asi nebude. Mě to baví, mě baví tyhle ty youtubersko-blogerský počiny v knižní podobě, které můžou i přinést něco víc než právě ten blog. Takže za mě baví a je to taková jako horká novinka. A jsme u konce. Ještě bych ráda zmínila akci Martinusu. Při každé objednávce vám dají takovouhle pěknou kartičku, kde je napsáno, daruji ti 2 hodiny na čtení a já zatím za tebe něco udělám. Ráda bych, abyste označili někoho, kdo by vám mohl s něčím pomoct a díky tomu vy byste měli jako knihomolové více času na čtení, 2 hodiny. Aby to nebylo tak, že jenom vy něco děláte, tak já, pokud toto video bude mít 5 000 shlédnutí, pomůžu svým rodičům a schrabu listí na zahradě. A dám vám to do dalšího videa. Tak, to by bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo a mějte se krásně. Ahoj.